Dobrý, tak jdeme na video. Ale vítej u dnešního videa a dnešní video vlastně vůbec jako nemám zatím pojmenovaný, ale z největší pravděpodobností to bude Ask. Jak jsi asi všimnul, poslední asi měsíc nebo možná skoro 2, prostě nevyšlo žádný video a fakt se za to omlouvám, ale dostaneme se k tomu v tomhle videu možná několikrát a já jsem se na tohle video tak nějak jako skoro nepřipravoval, spíš jsem opravdu vzal ty otázky, které jste mi posílali do directu, takže vezmu jakoby něco, co si myslím, že je trošku jakoby důležitější a možná, že by vás to zajímalo. Po posledním videu, co jsem si pořídil do svého nového pokoje nebo tak nějak, tak jste se dost ptali na to, jestli udělám room tour. Přiznám se, že mě to baví sledovat, možná by mě to bavilo i natáčet, ale možná, že jo, možná to udělám. A strašně moc děkuju všem, kterým se líbí ten pokoj, fakt jste mi tím udělali velkou radost. Mně se teda taky líbí, jak už jsem jako několikrát říkal, takže room tour třeba bude, třeba ne, kdyby nebyla, tak se nezlobte. Ono možná největší důvod, proč bych ji nedělal, tak je to, že tamhle třeba koukám, že mám strašný bordel v tom rohu a to jsem si jako o víkendu uklízel. Další otázka je, proč jsem vyměnil svůj iPhone 7 za iPhone 7 Plus. Měl jsem k tomu jeden prostý důvod a vlastně úplně jako zbytečný důvod, prostě jsem chtěl mnohem větší telefon opět. Úplně před mojí érou iPhoneu jsem měl Note 3, se kterým jsem byl strašně spokojený a potom jsem si teda koupil iPhone 5s a mě ta velikost jakoby potom strašně vyhovovala, ale jako zase jsem dostal chuť na velký telefon. Je to strašně debilní takhle říct. Takže to byl asi ten jeden jediný důvod, proč jsem vyměnil svůj iPhone 7 za iPhone 7 Plus. Jinak jako v tom nic víc nehledejte, prostě jsem ho vyměnil, that's all. A jenom bych takhle jako chtěl říct, mimochodem, opět jsem si to financoval sám. Takže ne, nejsem rozmazlený. Další téma, kterýho bych se tady rád dotknul, je to, proč teďkonc vlastně nevycházely videa a s tím je spjato asi ještě jako 2 otázky nebo podotázky. Proč nebyly videa? Je to prakticky strašně jednoduchý. Já mám teď ve škole zkouškový období, takže letos končím školu. Je to pro mě nějak jako časově náročný, než jsem jako čekal. Snažil jsem se přetočit si co nejvíc videí, ale nakonec to vůbec nedopadlo, protože nejsem schopný dodělat to jedno. Takže teď koukáš na tohle, ale já mám v počítači už sestříhaný a připravený, nebo jako skoro připravený k vydání ty videa. Kdo končil nějakou střední školu, tak ví, jak je to hektický. Právě teď, když to točím, tak za 2 dny mě čekají další kolo zkoušek a já si tady sedím a točím video. Místo toho, abych se na to připravoval. Každopádně už se strašně těším, až dokončím tuhle zkoušku, pak mě čeká už jenom jedna a mezi touhle a tou další zkouškou chci točit, protože mám jakoby volno, takže se budu učit a točit a stříhat. Takže doufám, že z toho něco vypadne, něco kloudného a jestli vůbec dodělám tu školu. Doufám. Jedny zkoušky už mám vlastně za sebou, to byly písemný, to bylo nějak úplně extra lehký, to jsem jako nečekal. A prej jsme to udělali všichni, ale ještě nevíme známky. A další taková podotázka, která jako souvisí s tím, tak jsou prázdniny a našlo se pár otázek jakoby na dovolenou, kam pojedu a co budu dělat. Takže já letošní prázdniny mám jednu cestu naplánovanou a relativně zrealizovanou. Jediné, co potřebuju koupit, tak je kufr. Ten prostě nemám. Já vám ještě úplně nechci prozrazovat, kam poletím, je to docela dálka, no. Určitě z toho výletu nebo dovolených chci natáčet vlogy, ale každopádně jediné, co ti ještě takhle prozradím, tak je to, že letím sám, bez rodičů, poprvé budu přestupovat a letím vlastně jako celkově poprvé letadlem. A ještě takhle daleko. Ale víc už prostě nic, počkej si na ty vlogy. A jinak o prázdninách plánuju už akorát odpočívat, protože v září nastupuju na druhou školu a vlastně jakoby do práce, dejme tomu. Takže chci nabrat síly, protože jsem už fakt docela dost vyčerpaný, i když se tomu možná někdo bude smát, že jako středoškolák může být vyčerpaný, ale ty, kteří jsou na střední škole, tak mě 100% chápou. Možná tam bude ještě jako naplánovaná jedna cesta, ale to už nepojedu sám, to pojedu s někým, ale to ještě jako by se nezačalo vůbec řešit, takže zatím nic nebudu prozrazovat,
vůbec nic říkat. To se dozvíte určitě v průběhu nějakých videí. No a další taková věc, kterou jste vlastně jakoby nevěděli nebo nevíte, tak je jedna spolupráce, kterou jsem zahájil nebo započnu. Ozval se mi prostě jeden kamarád, který dělá do fitness nebo tím žije, tím fitkem a strašně ho to baví a poprosil mě, jestli bych mu nepomáhal s kanálem na YouTube a netočil mu videa. Takže jakmile bude ten kanál jakoby spuštěný, už máme natočen jedno video, tak se určitě můžete jít podívat, budete to mít když tak nalinkovaný dole v popisku, kdyby vás zajímalo víc. A pro mě je to strašně jako milý, když vám někdo řekne, že se mu líbí vaše tvorba a že by chtěl, abyste s ním spolupracoval, takže jsem tohle přijal. Bylo to strašně super jakoby bejt v tom fitku, protože já mám tam na skříni připravenou tašku do fitka už druhý měsíc s novým oblečením, s botama, který jako jsem teď našel, že tam vůbec jsou, já jsem myslel, že jsem je vyhodil a myslím si, že tu tašku klidně můžu jako vyložit zpátky do těch skříní a do těch krabic, protože to asi pro mě úplně není, i když jsem strašně chtěl jako chodit do fitka a to. To není nic pro mě a pochopil jsem to hned po první návštěvě fitka a to jsem ani necvičil, jenom jsem tam stál v bundě jako a točil jsem. Potom se naskytla taková další jako mini spolupráce na jednom videu s mnohem většíma youtuberama, než jsem jako celkově já, protože ty lidi mají horentní sumy odběratelů, což bylo super. Nepotkal jsem se sice s nima, ale jsem s nima ve videu, což je taky takový milý, že si vás prostě někdo všimne a jste tam. Já myslím, že jsem to dneska vzal strašně hopem, takže pardon, ale už mi fakt strašně chyběl jakoby ten kontakt s váma, i když jakoby tady fyzicky nejste, ale jste tady. A ještě teď jsem si vlastně vzpomněl na jednu otázku, která mě spíš zaskočila. Ne ani tak ptáte, ale že mi oznamujete prakticky, že se divíte, že mám tak málo odběratelů. Já si myslím, že člověk by měl být rád za to, co má. Samozřejmě měl by to jakoby zvyšovat ty svoje nároky, každopádně já jsem opravdu ze srdce rád, že mám to, co mám. No a tohle by bylo vlastně úplně všechno, takže kdyby tě něco zajímalo ještě, tak se zeptej dole v komentářích, já když tak na to odpovím jindy. Měj se moc hezky, doufám, že se ti tohle video aspoň trochu líbilo, i když to nebylo nic jako velkýho a tak. Takže doufám spíš, že jsi něco dozvěděl, takže pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát určitě like nebo mě začni odebírat, já budu moc rád a uvidíme se příště. Ahoj!